nejbližší nemocnice z Kama jezdí. Já prostě jo. Podívej na ten rychlejší, protože si myslím, že tam bylo svrženo 10 minut, 15 maximálně. Jo, bylo tam 18.70. To byl ten čas, který by holky byly určitě hrozně spokojený. Na to se to nebude. Ale my na základě máme tým společnic. Myslím, že v Kabutáho nenajdeme, protože holky se složily až letos, se s ním trénovali. Ale to se nemohli taky dívat na hráčské ostrovy, že nevím, jestli ještě tu tam máte zemra na Kostrovsko. Bylo to pro vás první takový výhled do dálky. To znamená, že holky to mají objevnou kompletně kanáckou, to znamená nějakých 6 závodů. Jindy to tam mají ten hrát. Takže myslím si, že i tady na Onolo to bude suverénně nejmladší tým.